Má za sebou 237 ligových zápasů, což je druhé nejvyšší číslo u nás, ale také 6 startů v čínské lize. Jako policista dohlížel na pořádek v ulicích, ale nakonec u něj zvítězil smysl pro fotbalovou spravedlnost. Loni se rozhodl, že vezme asi nejméně záviděni hodnou funkci v českém fotbale, ale zároveň pozici, jejíž verdikty se řeší vlastně v každé hospodě a ve všech médiích. To je další host Fortuna Baru. A tím hostem je šéf komise rozhodčích Radek Příhoda. Radku, ahoj. Ahoj. Já musím říct, že Radka znám docela dlouho. My jsme nějak tak v lize začínali stejně před těma 17 lety, už je to hodně dávno. Já teda s mikrofonem, ty s praporkem, nebo ty vlastně s píšťalkou. Já s píšťalkou, no. Ale koukal jsem, jeden zápas máš stejně s praporkem. Jeden zápas mám a myslím si, že to byl v Jablunci s Brnem. Jak se to mohlo stát? Jako? Tak tenkrát to ještě nebylo rozdělený, nebo si to rozdělovalo. Začínal jsem s praporkem a po jednom zápase asi se mi to povedlo dobře, tak jsem mě dali na hlavního. A jak na ten zápas vzpomínáš konkrétně? Já si ho moc nevybavím. Vím, že tam byly nějaké obsahové situace a ani si nepamatuju, kdo to pískal. Možná Luboš Helebrant ještě v tenkrát. Úplně nevím přesně a je to strašně dávno. Ale když to vtáhnu na fotbalisty, tak třeba po tréninku kolikrát řeknou, že do brány si stoupne útočník a jde se na něj střílet a tak dále, prostě ze srandy. Já ten na semináři to samý, že ty hlavní si jdou vemu praporek a jdou si něco mávnout. Ale měli jsme to tak, že když jsme jezdili na dorosty, první liga dorostu, tak jsme jeden zápas pískali a druhý zápas mávali a člověk, jak už po těch 10 letech už nemával, tak se zapomínal, to byla, groteska. A závidíš to těm klukům nebo spíš chápeš tu jejich pozici na té čáře? No tak respektuju, nemají to jednoduchý, oni samozřejmě musí být opravdu koncentrovaným, teda ten hlavní taky, ale oni ještě víc, protože musí být tím předposledním hráčem a mají to taky složitý. Ty jsi pískal v lize 237 zápasů, víc má vlastně jenom Pavel Královec, ale máš ještě 6 startů v čínské lize, jak se to stalo? Tak já jsem byl 11 let ve světě, já mám ještě 120 zápasů na mezinárodním poli a pak jsem dostal nabídku odpískat šanghajský derby. V podstatě to je něco jako Slávě se Spartou u nás a ono se nám to tam povedlo, takže mě pozval ještě jednou a k tomu mi dali ještě nějaký zápasy a byla to dobrá zkušenost. Je to největší divočina, největší úlet, co jsi kdy pískal nebo kde jsi byl, nebo na co takhle vzpomínáš? Ne, tak jako ono to tam bylo, já byl v době, kdy ten fotbal šel nahoru tam, takže to bylo velmi profesionální a já jsem objel, jak jsem říkal, asi mimo 4 států v Evropě jsem objel všechny, takže všude je něco, je to zajímavý, já nevím, na východě, na západě, na jihu, na severu, takže zkušenosti jsou a samozřejmě někde se to taky nepovedlo, to je jasný. A v Číně jsi vystačil s angličtinou, šel jsi normálně na to, jako kdyby spískal evropský zápas? Já jsem tam měl doprovod, který uměl anglicky, ale ty kluci místní, kterými byli na lineách, jako čtvrtý rozhodčí, jak to byli místní kluci, já jsem tam měl svůj tým a to bylo taky zajímavý. Byla nějaká porada předtím, nebo jak si to mám představit? Tak porada byla, něco jsme si řekli, něco jsme si namalovali a v podstatě ten fotbal je stejný všude v Evropě, na světě, takže se to zvládlo. A trufně si říct, že jsi to tam pískal stejně, jako, nebo měl jsi ten metr nastavený stejně, jako ho máš nastavený, když si pískal Českou ligu poháry v Evropě? Já jsem měl výhodu, že já jsem tam přiletěl a byl jsem tam ještě asi 3 dny před zápasem a to se hrály nějaký fotbaly, takže jsem se podíval asi na 2-3 zápasy té čínské ligy a samozřejmě jsem si to nějak, nebo jsi to nějak připravil, nebo jsi si říkal, jaký metr tady má, jestli to více píská, méně píská a tak. Je nějaké utkání, na které jakoby vyroženě vzpomínáš, neříkám kvůli průběhu a tak, ale že prostě to byla největší jakoby exotika, nejzajímavější jakoby pro tebe, kam ses dostal, kde jsi pískal? Tak jako nejdál jsem byl asi v té Číně, samozřejmě. Pak se mně se třeba líbilo i takové destinace, jako byl Island a v podstatě jsme byli s klukama, jsme byli ještě pískal jsem, nebo byl jsem se podívat na jihu hodně, Španělsko a tohle, a tam se mi to líbí, ale je to zase trošičku náročnější pro to rozličí, že tam malý kontakt je velký kontakt. Tam se víc přihrávají ty souboje a je to jiný. No, tohle třeba s tím se popere tady český futsal, protože vlastně sem přitáhli Jihoameričani a Jižní Evropa sem přitáhla tyhle zvyky. Všimáš si toho, že už vlastně to tady je i v tom fotbale trochu, že vlastně tyhle kluci, dneska už to vidějí v televizi, to přihrávání, k faulu se křičí obvykle. Když se budu bavit o první lize, tak první ligu bych úplně tak neviděl. My jsme si udělali statistiku soubojů i vyhodnocených faulů a to není to tak hrozný, jak se o tom povídá. Ale ten futsal třeba, ano, tam je to znát. Chybí ti pískání?
Asi v současné době ne. Když jsem toho nechal, tak ještě 2-3 roky jsem si říkal. Přijde, oni jsou to 4 teď. Dva roky jsem si říkal, hele, ještě jsem mohl vydržet a teď už mi to nechybí. Teď nemám na to čas ani přemýšlet. A troufnul bys si na to, nebo se to od té doby tolik zrychlilo a je to už jinde? Tak troufnul bych si na to, kdybych potrénoval, ale teďka z voleje by na to nešel. Změnila se výrazně od té doby z tvýho pohledu ta situace nebo trend, jak ty rozhodčí pískají? Samozřejmě vstoupilo to výrazně VAR od tvý doby, hodně to pokročilo. Tak je to, mají to těžší ty kluci, já to musím říct, že v době, kdy oni jdou na plac, tak mají 8 až 12 kamer na zápas a to vás prostě, já to řeknu v uvozovkách, zlíkne do naha, tam ty chyby najdete, to prostě tak je, my jsme měli 3, 4, 5 kamer, 6, takže spoustu věcí vám prošlo nebo by ti prošlo. Dneska ty kluci, to jim neprojde nic, takže mají to těžší, více na to musí připravit, zamakat a někdo říká, že dělají víc chyb, ale tomu tak není. Ono to je, ty chyby jsou kvůli tomu, že tam je více kamer. Víc vidět. Přesně tak. Si pamatuju, že říkal Pavlin Jirku, že za něj si mohli písnout cokoliv, protože o tom napsal krát Rudý Právo a to ještě pokud chtělo, že jo. Přesně tak. Dnešní fotbal se hodně posunul, ale posunuly se i ty mantinely, v jakých se to pohybuje, to znamená třeba VAR, goal line technology. Je ještě něco dalšího, co myslíš, že by do toho mohlo do budoucna vstoupit? Já myslím, že to už asi stačí. No. Já bych zase z toho nedělal videohru, já mám rád, když ten fotbal trochu je, ať se hraje, ať to na obě strany, ať ta hra plyne. Nemám rád, když je to moc přerušování, nemám rád, když se moc zkoumá ani na videu a fotbal má být fotbalem. Ještě, když se dostaneme k uplynulé sezóně a k té následující, zeptám se ještě spíš na věci, které se týkají tebe osobně. Jak se to stalo vlastně k pískání? Tak bylo mi 21 let, hrál jsem fotbal, ještě jsem hrál druhou ligu do Rostenecku, zabršený tenkrát. Pak jsem měl zaměstnání, nebyl na to tolik času, kamarád mi říká, pojď si zkusit písknout, tak jsem šel a od té doby jsem, chvilku jsem hrál a pískal dohromady a pak jsem nechal jenom pískání, ono to nešlo stíhat. A ty jsi působil u policie, což není úplně neobvyklá kombinace. Řada členů bezpečnostních složek vlastně působí jako rozhodčí. Tak začínal jsem, pak jsem byl v soukromém sektoru a v současné době mám na starosti sportoviště a plus samozřejmě komise rozhodčích. Ale přijde ti, že to je vlastně normální kombinace, že vlastně když má někdo to nastavení, takže dohlíží na pořádek v ulicích, tak pak že vlastně dohlíží i třeba na tohle. Ne, to byla shoda náhoda, tohle jako. A řekni mi, jak to dneska funguje, když si normální fanoušek má představit, když jsem rozhodčí, tak fakt jenom pískám, neříkej mi, že se tím uživím v Čechách. Hele, já jsem to měl nastavený, já jsem od těch 21 let měl vždycky dvě zaměstnání. V podstatě, jakoby, když řeknu ten fotbal plus zaměstnání, já jsem celou svou kariéru nikdy nebyl závislý na tom fotbale, takže jsem pracoval 7 dní v týdnu a já si myslím, že to je lepší pro to svoje rozhodování, že si můžete, jste takový nezávislý, když nejste závislý na tom fotbale. Jasně, dostaneš na měsíc stopku a jsi bez práce a bez peněz. Třeba. Je to taky ve světě. Já vím, že třeba Bjorn Kauper z nizozemské rozhodčí, vlastně ta jednička, která píská poslední finále Eura, takže ten vlastní řetězce potravin, řetězec kadeřnictví. Je to normální, nebo ty kluci jsou úplně absolutní profíci? No tak jsou profesionální rozhodčí, že to neznamená, že když jste profesionální rozhodčí, že nemůžete dělat biznis nějaký. A dělají ho? Nebo... Já si myslím, že někde jo. Někde to mají ve smlouvách, že nesmí. Jo. V Polsku taky mají profesionální rozhodčí a my časem se tam třeba dostaneme. U nás v hokeji jsou taky profesionální rozhodčí. Dobře, ale nemají ani třeba firmu, která by jim někde vydělávala radši bokem pro jistotu na zajištění? To nevím. Nevím úplně. A v Čechách kluci, kteří pískají? U nás kluci nemají profesionální smlouvy, oni v podstatě nemají žádnou smlouvu. Jsou závislí na tom, jak je delegujete a od toho se odvíjí jejich finanční stránka. A je reálně možný, že při tom pískání stihnou dělat i svoji práci, protože to není jenom první liga, která se hraje sobota, neděle. Oni mají většinou ještě nějaký dorostenecký a tak dále. Tak určitě, já jsem taky pracoval u toho a já si myslím, že to jde sinout u nás. To třeba studium, zvládají to i s tím skloubit? Studium určitě. Narážím na to, že vlastně potřebuješ teď do ligy dostat výrazný procento mladých rozhodčích, jestli je to pro ně vlastně zajímavý. Tak voda, abychom nemluvili furt, že do ligy potřebuje někoho dostat. My jsme v zimě nabrali 7 rozhodčích, myslím, že se povedli, některý z nich už i pískali ligu, ten proces je daleko zrychlenější, než by měl být. A teďka mám představu, že mám ještě jednu takovou větší várku a pak už tu ligu pomalu budeme zavírat a budeme, ne říkám víc do kvality, to chodíme i teď, to se snažíme, ale nebude tam taková možnost postupu a sestupu, jako je teď. Fatscher spustil docela výraznou náborovou kampaň. Jaká je úspěšnost nebo jaká je reakce? Tak ona je jedna věc, že se vám hlásí a pak musíme všechno udělat pro to, aby oni vydrželi, ty rozhodčí, nebo ty budoucí rozhodčí. To procento těch přihlášených je velké,
ale musí se pracovat s nima hned od začátku, aby ty kluci toho nenechali, aby nebyli otrávený, nebo holky. Že? Takže tam se zaměřujeme. Máš podmínku, že musí skončit s fotbalem, nebo můžou hrát dál? Nemám podmínku. Já si myslím, že do určité fáze je to dobrý i, že ten rozhodčí má ten cit pro ten fotbal a já, pokud to jde, tak ať hraje a píská. Pak přijde doba samozřejmě, já to řeknu od té třetí ligy, že už je dobrý jít jednou cestou buď být fotbalista nebo být rozhodčí. Mluvil jsem s tebou o tom hned na začátku. A od kdy je specializuješ? Říkal jsi, za vás ještě je pomezný asistent, to šlo teď? Ale je to, my to máme rozdělený v profesionálním fotbalu, první a druhá liga, ale vím, že někteří rozhodčí už třeba v ČFL a v divizi říkají, já chci jenom mávat, já se chci jenom připravovat na mávání, nebo někdo řekne, já chci jenom pískat. Já si s futsal pamatuju Ondru Černýho, který vlastně dělal oboje, i na vrcholový úrovni. Jo, s Ondrou jsem ještě byl na hřišti, Ondra je mezinárodní futsalový rozhodčí a v současné době působí v třetí lize a divizi. Ale že vlastně v lize první dělal asistenta, ale zároveň dělal... Hlavního ve futsale. No. A i v nižších soutěžích dělal hlavní jako ve fotbale. Jo, myslím, že jo. No. Takže specializace ze začátku je připravujete na všechno. Určitě. Ať má zkušenosti se všem, že jo. Když běháte na hřišti, tak já jsem taky do profesionálního fotbalu druhé ligy mával a pískal. My se střídali každý den. Říkáš, musíme s nimi pracovat, co si pod tím mám představit? Co s nimi děláte? Tedy když se přihlásí na ten kurz, řekneš OK, tak... Tak my jsme dali takový desatero, já z toho řeknu pár věcí jenom. Je základ, zkrátili jsme to školení, tu teorii, protože ta nikoho ze začátku nebaví a udělali jsme to, že by měl být do týdne ten člověk, kdyby se přihlásíte, tak do týdne byste měl být na hřišti a zkusit si zapískat třeba žáky, přípravku nebo starší žáky, protože tam jsou ty emoce, tam vás to může vtáhnout do toho a může ti to bavit. Jo. Když budeš dva měsíce chodit po učebnách, tak to třeba necháš. No, přesně tak. A dál, co dalšího děláte? Snažíme se vybavit, připravili jsme startovací balíčky, nakoupili jsme na konci minulého roku pro každého rozhodčího, okresního rozhodčího se bavíme, každému a každý okres může zažádat o 5, 7, 8 balíčků k nám na komisi a my jim je dáme a ty kluci začnou startovat, nemusí si nic kupovat a zkoušíme je takhle přitáhnout. Říkáš, školíme je sice omezeně, ale ta teorie tam samozřejmě je. Pracuje se s nějakými materiály, které už jsou od FIFA, od UEFA připravený, nebo si to vyděláte sami? Ne, pracujeme s materiály, my jsme zavedli program, nebo on tady byl, ale byl jenom pro trenéry XPS, to znamená aplikace, to byla pro trenéry, my jsme je zavedli pro rozhodčí, takže každý rozhodčí dostane přihlašovací eslo, dostane ty přihlašovací údaje, může se tam přihlásit a tam se může podívat na všechny výklady situací, na semináře, může se na to podívat v osobním volnu. Takže tohle to je úplně skvělý. Dřív to bylo tak, že musel někdo přijet a proškolit. Dneska už to tak není třeba. Koukají na zápasy, řekni mi, ty koukáš taky na zápasy a koukáš na ně jako my, jako fanoušci, nebo se na to koukáš, tady bych pískl tohle tady? Tak pokud koukám na ligu, Ne, na ligu, na zahraničí, pojďme se hožit. A nebo na repre, no. Tak jdu jako fanoušek. Jako fanoušek a fandíš. A umíš se o to odprostit, nebo ti to jako... Tak občas samozřejmě to diskutujeme nějakou tu situaci, ale já když jdu na repre nebo na ty zahraniční, tak podle toho, který klub hraje, tak tomu fandím. Jo. Ale neříkej mi, určitě máte s bývalýma rozhodčíma, s rozhodčíma, svýma kamarádama nějakou WhatsAppovou skupinu a píše si, hele, tohle bych písknul, tohle mělo být. Ale WhatsAppovou skupinu nemáme, ale s kolegama v komisi samozřejmě se vídáme každý týden, takže si řekneme, kdyby jsme tam nějakou situaci, kdo má, tak si ji tam pustíme a probereme to. Jak vypadá tvůj víkend, by mě zajímalo? Tak víkend já mám náročný. No. Já v podstatě buď v pátek jedu na druhou ligu, se začínalo v pátek, v sobotu se jedu podívat na první ligu. A kolik stíhnej zápasů? 3-4 chci vidět v víkendu. No. Ono to jinak nejde, že jo? Abyste měl přehled, nebo aby si měl přehled o té první a druhé lize, tak je potřeba koukat. A někdy nevyrazím nikam a koukám jenom v televizi. Takže za víkend třeba jako 6 fotbalů? To ne, ty 3-4. Jo. 3-4. My si to rozdělujeme s klukama, jo, každý jo. Si něco máme. A v pondělí probíhá nějaký kol a všichni si řeknete co a jak? Ten probíhá už v neděli večer, něco trošku vyhodnotíme, pokud to rezonuje, to jste se všimli, že my se k tomu hned vyjádříme. Pokud to nerezonuje, tak v pohodě se sejdeme. Projedeme ty situace, řekneme si, co bylo dobře, co bylo špatně. My jsme i přísnější a nedáváme to ven všechno, protože je to zbytečný. To máte jako trenér taky hnedka po zápase nevytýká hráčům do médií, co udělali dobře, co špatně. Takže v tomhletom módu chceme to rozhodnutí dělat. Vy jste začali zveřejňovat verdikty, vlastně, jak jsi říkal, po těch významných zápasech to přišlo hned, někdy to přišlo až po nějakém projednání. Je v tomhle směru nějaký tlak od UEFA dělat to, nedělat to?
Ten tlak je, oni nechtějí, UEFA nebo ta konvence to přímo zakazuje. Zakazuje říkat výše trestů, to už jste viděli, že my neříkáme, ale není vůbec od věci říct, pokud nějaká situace nebyla dobře vyřešená, tak říct, že to dobře vyřešený nebylo. To si myslím, že je lepší říct, než to nechat žít svým životem. Mě totiž, Radku, tohle UEFA chybí, víš? Mně chybí právě přesně to, že se po těch zápasech prostě nedovím, jestli to bylo správně, anebo prostě se na to nahlíží, že to byla chyba rozhodčí. Já dneška nevím, jestli v zápase Chelsea-Barcelona tehdy Anders Frisk měl pískat nebo neměl pískat. A takovýchhle věcí je tam jako hodně a proto se mi jako líbí ten přístup České komise. Hele, ono to je dvousečný, jo? Ta UEFA ví, proč to dělá. Ono, když budete po každém kole vyndávat ty rozhodčí nebo ty rozhodnutí, tak vám ty rozhodčí pískat nebudou. Jo, dostanete putlak, dostanete dneska ta společnost rubla, je to i pro ty kluky nebezpečný svým způsobem, pokud ti budete říkat, že dělali chyby, tak budou všude pod tlakem, všude na ně budou nadávat a nikdo to nebude chtít dělat. Jo, oni ví, proč to dělají, ale samozřejmě my to nechceme ode zdi ke zdi, to znamená, že se budeme vyjadřovat, ale ne, že bychom se úplně zavřeli a jo. Tak jako UEFA to ne. Ty jsi na mezinárodní scéně taky působil, vlastně odznak jsi měl od 2.8 od FIFA. Byl jsi taky takhle hodnocený, nebo jak jsi komunikoval, jak hodnotila UEFA a FIFA tebe? No jasně, tam my jedeme ve stejném hodnocení jako UEFA a FIFA, to znamená, že po utkání se to rozebralo, podívali jsme se na ty situace, delegát řekl zhruba, jaký bude hodnocení a pak vám to druhý den nebo do 48 hodin přišlo na mail. Já jsem se nedávno dočetl rozhovor s bývalým rozhodčím Vaňkátem, že třeba když se takhle jede ven, že standardem je, že se setkáváte s klubovým vedením těch soupeřů, že to je standardem a že vlastně nevidí nic špatného na tom, že on se setkával tady s vedením Vyšehradu a tak dále. Jak to funguje venku? Ale na UEFA je to tak, že se o vás stará ta asociace, to znamená, že přiletíte na utkání, je tam člen, to je stejně jako u nás v České republice, takže když někdo přiletí ze zahraničí. Zahraniční rozhodčí přiletí pískat. Tak, my dáme doprovod, jak pro delegáta UEFA. Což je rozhodčí asi nějaký? On nemusí to být, ale z pravidla to bývá, ale nemusí ano. To být. Pro delegáta UEFA a pro referee observera a pro rozhodčí, ten se o ně stará za tu asociaci, má pro ně připravený hotel, auto, odveze je a každý je to tak, že vždycky ty rozhodčí bydlejí někde jinde, než jsou kluby samozřejmě. Takže se nemůžou setkat vlastně? Ne, nesetkají se. Že samozřejmě tohle neexistuje v cizině. To možná bylo dřív, v nějakých 90. nebo něco, ale v současné době ani za mě to nebylo. Prostě bylo to, zařizovala to ta asociace, kde jste přiletěli. Jak nás momentálně vnímá UEFA? Přeci jenom byl tady Pavel Králové z dlouhou dobu jasná rozhodská jednička, která měla nějaký renomé, pískala, ale my tady teď takovýhle jméno nemáme. Jak na nás nahlížejí? Tak my jsme teďka tady měli 3 dny. Zástupce UEFA byl tady z Kypru a ze Španělska, takže jsme si o všem popovídali a ono toho rozhodčího do toho topu nebo do té jedničky, než ho připravíte, to není rok ani 2 ani 3. Jo. To tam se pracuje 5 a více let, takže oni ví, že pokud začínají ty kluci mladí, že nemůžou hnedka být v jedničce. Takže jsou trpěliví a my musíme být taky. A je tam na to naděje, protože vem si, že třeba v té top špičce mají Slovinci rozhodčího, ve fotbalově nejsou v té špičce, mají ho tam Poláci, Marčiňák a tak dále. Víš, že tam jsou národy, které úplně nejsou, že tam je Angličan, že tam je Francouz, že tam je Španěl, jasně. Ale berou nás jako, že máme tu možnost? Já si myslím, že tu možnost máme, že tam jsou kluci, který do budoucna je nechci jmenovat, aby jim to nestouplo do hlavy, ale jsou tam 2-3 kluci, který by tu šanci mohli dostat a mohli by to zvládnout, ale záleží jenom na nich, ale nejenom na nich, musíme i jako asociace, jako komise to chtít a jako český fotbal tam mít někoho. Máme zástupce mezi plénem rozhodčích na UEFA teď momentálně? Máme tam 5 zástupců a budeme doplňovat, takže budeme mít 6 mezinárodních hlavních rozhodčích a budeme mít 10 asistentů. Myslel jsem v nějakém vedení, který by za ně třeba mohli lobovat. Bývala tady Dagmar Demková a samozřejmě to. Dáša je tam pořád, jako na UEFA v komisi rozhodčích, takže... Ale není ve spojení asi s Českou. Ale není ve spojení s Českou asociací, takže v současné době není, ale myslím si, že není potřeba, aby tam byl jako někdo pořád, takže uvidíme, to je o tom výkonu toho rozhodčího na hřišti. A z titulu šéfa komise rozhodčích máš možnost do něčeho takového vstoupit? Jako, že bys automaticky byl členem nějakého koncília UEFA? Ne, automaticky to není, to je strašně dlouhá cesta, takže s nima musíte spolupracovat s tou UEFA, my jsme s nima ve spojení a pokud by ta šance přišla, tak bychom si ji nebránili. Jsou tady jména, které určitě rezonují českým fotbalem, myslím o rozhodčí, kteří zazářili třeba tuhle sezónu. Musím zmínit Dalibora Černýho, kterému se výrazně povedlo třeba utkání Baník Slavia.
kdy byl hodně chválený, hodně lidí spekuloval na tom, že takovýhle zápas píská rozhodčí, který nemá zkušenosti. Je to jeden z těch, kterým se ti cítíš, ty se mi povedli? Jo, to je náš výběr, jako my jsme s nima spokojení, my jsme šli samozřejmě do velkého rizika, když jsme říkali, že s těma mladýma klukama to chceme zvládnout a obsazovali jsme na ty těžké zápasy a kluci to zvládli a já jsem strašně rád, že po této sezóně, jak o titulu, ani o sestupu, ani potažmo baráže se o rozhodčí nemluví a tohle to je naše vizitka. No u toho titulu, nevím, tam vlastně Poláci trošku pomohli s titulem určitým směrem, ale dejme tomu. Já se bavím o českých rozhodčích a jestli se to nepovedlo kolegům z Polska nebo nějaký, jasný, tak to se stane i nám. Ale přes toho třeba, když se zase ještě u Dalibora Černýho, ty se vlastně pak dali na baráž, což jako už jsou zápasy, kde jde tím tým Vokáhanek, jako tam už jde hodně. Jak jsme říkali, šli jsme do rizika s těma klukama, ale my jsme jim věřili, protože my s nimi pracujeme celou tu sezónu, věděli jsme, jak jsou nastavení, věděli jsme, že jsou připravení a dali jsme ho tam a kluci to zvládli. Nejvytíženější byl Miroslav Zelinka. Vlastně, když ti skončí Pavel Franěk, tak tohle je asi teďko česká jednička, pokud jde o zkušenosti určitě. Tak, co se týče zkušeností, tak určitě. Odpískal 25 zápasů, měl průměr 3,4 žluté karty na zápas. Já jenom tak srovnám jistýho Radka Příhodu, který když končil, tak měl průměr 6,4 žlutý karty na zápas. To se ten trend tak změnil, nebo ty si pískal tak jinak? No to ne, tak já jsem ty karty dával, já jsem o tom moc nepřemýšlel, takže já jsem to klukům říkal, jako ať to nepíská jako já. Ne, já jsem říkal, jděte do toho tak, že nepřemýšlel, jestli to je brzy karta, nebo jestli jí dát, nebo nedá, když je, tak ať jí dá. A mě to nějak nevadilo, no. Oni mě i brali, ty hráči, takže. Na tvůj poslední zápas Liberec Slavia, 10 žlutých, 8 pro Slavisty, červená pro Mikulu a ne, to byl předposlední. Končil si Slovácko Sparta, no to bylo podobný, 7 žlutých, 2 červený a penalta v 90. Ty vlastně chceš po těch rozhodčích, nebo já jsem četl rezume komise rozhodčích, který jste měli tiskovou konferenci briefing po sezóně, že vlastně ubývá intervencí VAR, ubývá i těch vlastně těch karet vstupů rozhodčích do zápasu. No ty úplně nejdeš příkladem, ne? Tak já říkám, ten fotbal se měnil, ale ty si vydal akorát ty zápasy, kdy Liberec se Slaví nebo Liberec Sparta, to je válka. Jo. To jako, když si najdeme ten zápas možná v této sezóně, tak tam ty karty najdeme taky. No jasně, byly tam hodně. Jo, takže tohle ty zápasy, které když vyndáme, tak ty tam jsou. Jo. A je pravda, že ty si pískal hlavně takovýhle. Já jsem chodil tady na ty Plzeň Sparta, to je derby a tady ty, takže to vám... Dobrý, jak máš polehčující okolnosti. Díky. Druhý nejvytíženější rozhodčí byl Klíma, což je jeden z těch mladších, kteří vlastně se dostávají do toho vrcholového fotbalu. Jak sleduješ jeho kariéru? Tak Tomáš Klíma zvládnul sezonu velmi dobře, je na mezinárodním poli, takže má to všechno před sebou a když bude na sobě pracovat, tak věřím tomu, že je to jeden z nich, který něco může dokázat. Mně přijde na Tomáši Klímovi hlavně to, že strašně dlouho si tu pozici vyčekával na pozici 4. Já jsem ho hrozně dlouho vydával vlastně jako čtvrtýho rozhodčího skoro na každém zápase. A teď vlastně jste ho katapultovali nahoru. Tak ona ta konkurence byla velká. Teďka já jsem těm klukům říkal na semináři, teď máte šanci, teď se vám otvírají dveře a je potřeba to chytit. Oni ty dveře nebo ta zelená nesvítí dlouho. Jo, takže ona svítí chvilku a pak zase skočí červená a tam ten tým si sedne a pracuje se s tím týmem, který je. Během jednoho roku ti skončila strašná spousta rozhodčích. Opravdu se ti vlastně vyprázdnila ta listina. Jakým způsobem si spolupracoval s těma, kteří na ní zůstali a byli už tí předchozí listině? Znamená, byli tady už, řekněme, za té předchozí éry Romana Berbra. Museli jste si nějak s nima vyčistit stůl? No my jsme úplně v pohodě, jako já to beru, tak my jsme nekoukali na to, jo. Berte to tak, že máte tady nějakou etickou anebo jinou komisi a pokud oni nejsou v řešení, tak to bereme, jako když v pohodě můžou pískat dál a sedli jsme si a říkali, kluci, musíme makat, je to na vás, ty zkušenosti máte a musíte tu ligu táhnout. Ale musel si dělat nějakou tlustou čáru, protože tyhle kluci se tam museli dostat přes Romana Berbra, to jinak nešlo tehdy. A tlustou čáru, my jsme v podstatě před sezónou asi kolik 6 rozhodčí nezařadili na listinu rozhodčích. No. A pak ti vypadli nějaký, kteří sami skončili. Kteří sami skončili, tak samozřejmě jsme museli doplňovat. To bylo pro nás nepříjemné, že jsme doplňovali těmi kluky, kteří neměli ty zkušenosti, ale jak jsme říkali, pracovali jsme s nima hodně, takže to zvládli. Během sezóny vlastně českým fotbalem rezonovaly další a další příběhy z odposlechů, různý kapitoly a tak dále. Ty jsi v tom fotbale působil opravdu hodně dlouho, 13 let si pískal první ligu. Překvapily tě některé věci, nebo jsi říkal, no, to jsem čekal? Hele, já koukám teďka už dopředu, ono se to táhne od roku, já nevím, 2018 možná,
19, tak je potřeba ten český fotbal nastavit tak, aby zpátky dostal ten lesk. A já si myslím, že musíme všichni makat na to, aby jsme ten fotbal posunuli dál, jinak nám budou ubývat mládež a všechno možné. Takže že by mě něco překvapilo, takhle jsem o tom nepřemýšlel. Já jsem vyšel z fotbalu a v podstatě jsem se věnoval rodině a jezdil jsem na kole, takže já jsem ani... že jsi to nezaznamenal, že jsi to nečetl. Tak samozřejmě jsem to četl všichni, takže jsem občas... A říkal jsi, ježiš, i on je i tenhle a tak. Takhle jsem to neřešil. Takhle jsi to neřešil. Ne, ne, ne. A měl jsi po některých z těch zápasů, který se třeba řešili, který se třeba rezonovali, měl jsi ten pocit, že tam možná něco nebylo v pořádku? Jak jsem říkal, já jsem odešel, ten fotbal jsem nesledoval, jako teďka vidím 3-4 zápasy. Takže teď za ně dokážeš mluvit, za ty zápasy? Teď dokážu. Teď máme všechny zmapovaný, my v podstatě děláme statistiku z každého zápasu. Jo. Tam, kdybyste přišli k nám na seminář a zeptali se nás na nějakou situaci, vám ji hned propustíme. Máme úplně všechno. Pro příští sezonu se chystá řada novinek a já budu jmenovat hlavně tu, že rozhodčí, že kluby nebudou moc vetovat rozhodčí. Jak jste se k tomuhle dopracovali? Tak chtěli jsme to, je to asi normální, že když ten rozhodčí je na listině první ligy, aby měl pískat všechny kluby. Buď tam bude, anebo tam nebude. To znamená, že je to normální cesta, aby si kluby neříkali, kdo je má pískat, nebo tohle to ne, kdo je nemá pískat. Bylo to tak, že jsme přišli a chtěli jsme udělat nějaký krok, že jsme to poznali, jsme zmapovali. Já jsem říkal, že jsem těch fotbalů moc neviděl a teďka vím, že ty kluci pískají dobře a že není potřeba, aby někdo někoho vetoval. V zahraničí se vetuje? Je tam tady ta možnost? Já si myslím, že ne. Protože v hokeji to, pokud vím, je tato možnost, tak jenom mě zajímalo, jak v zahraničí se to používá. Myslím si, že to není, ale nevím. Nevím to stoprocentně. Já si myslím, že to nemá vůbec jako důvod. Zahraniční rozhodčí tady byly třikrát. Řekl bych, že to mělo takovou jako sestupnou tendenci, ty ovlivnění a vstupy do zápasů, ale to je, ber to jako můj názor. Je možný, že tahle cesta se bude opakovat? A tato se periodicky opakuje v českém fotbale, že za mé kariéry tady byly několikrát zahraniční rozhodčí, pak se o to ustoupilo, pak za 5-7 let zase se k tomu vrátilo, ale my se k tomu vracet nebudeme, co tady budeme. My věříme, že to zvládneme, že to zvládneme příští sezónu s českýma rozhodčíma. I na ty exponované zápasy Slavia Sparta, Slavia Plzeň Sparta? I na ty zápasy půjdeme s našima. Kalibrovaná čára je v dohlednu. Tak je to v řešení. Vím, že fotbalová asociace SELFA to řeší. A budeš na to muset speciálně ještě zaškolovat rozhodčí, nebo to bude součástí z toho, co mají jako video rozhodčí? Ne, bude se to muset, jako samozřejmě se s tím budou muset umět pracovat, takže bude nějaký speciální školení. Takže zase budeš mít další kolonku, jo, ten má tohle, ten nemá kalibrovanou čáru. Já myslím, že uděláme všechny, kteří chodí na VAR, aby ji měli. Zvyšuje se ti počet rozhodčích, kteří chodí na VAR? Snažíme se o to, protože to je pro nás důležitý, ty kluci jsou tam taky pod tlakem. A je potřeba je střídat. Tím narážím na to, že vlastně současné vedení fotbalové asociace bojuje s tím, že v každé komisi nebo do všech koutů fotbalového hnutí, když se podíváš, tak je tam rozhodčí, nějaký bývalej nastrčený. A že vlastně oni našli uplatnění v těchto strukturách, jestli by nebylo logičtější najít uplatnění třeba právě u toho VARu, jestli tohle není cesta. Tak spoustu lidí si, nebo mi říká, ale proč to nedělají tyhle ty lidi, kteří byli rozhodčí, ale ono to má svoje kritéria. To znamená, že vy musíte požádat IFAB. Musí to být rozhodčí, který pískal první ligu a byl hlavní. Nemůže to být asistent, to je jedna věc. Druhá věc je to, že by neměl být déle jak pět let z ligy. Jo, proto všude v zahraničí většinou jsou aktivní rozhodčí, co chodí na VAR. Jenom málo jich je specialistů. My máme tady specialisty tři a teďka bude ještě Pavel. Franěk. Pavel Franěk, no. Takže jako ono to není tak jednoduchý, oni vám neschválí. Pokud si někdo řekne, 10 let jsem nebyl ve fotbale, jako ty třeba by si před 10 lety skončil kariéru a řekl, hele, já půjdu dělat VAR, tak to už tak nejde. By to nešlo. A nebo kdyby si jenom mával. A z toho asistenta už nikdy teda VARa neuděláš? Ne. To je kritérium. A VAR? A VAR může být. I asistent po kariéře? Asistent po kariéře. Ale to není potřeba, těch asistentů je v lize hodně, takže tam se o něj protočí. Znamená, pro končící rozhodčí jistý uplatnění jakoby máš? Jistý uplatnění jo, ale já si říkám, přicházím k tomu názoru, že je dobrý, když je to aktivní rozhodčí. Ono se, ten fotbal se vyvíjí, vy jste na tom hřišti a když si to vystřídáte třeba po týdnu, tak se do té role lépe vžijete, než když třeba já řeknu, dneska kdybych šel na VAR, tak je to taky jiný. Jo. Myslíš, že to tady spěje třeba k tomu, co má Německo, kde má jeden sál
někde ve Frankfurtu tuším, a kde dohlížejí na všechny zápasy. Nebo je furt ta cesta i finančně přínosnější nebo lepší na každém stadionu mít auto a tak? Tak je to ideál. To, co mají v Německu, je ideál, ale na druhou stranu musíme si říct, co je Bundesliga a naše liga, takže musíme v těma podmínkama, jaký máme, a jsem rád za to, co tady máme, takže dobrý. Na jaro si říkal, že vlastně video intervenovalo o 30% méně, že ty vstupy jsou tam menší. Je to na základě určitý vaší intervence k rozhodčím, nebo oni sami jako sdílejí ten trend, který třeba na mistrovství Evropy byl docela jasný? Já si myslím, že to je díky nám, že my s nima opravdu pracujeme, my s nima voláme před zápasem, po zápase, hnedka v týdnu tam dáváme ty situace, kdy do toho XPS, kdy VAR do toho vstoupil, my tam píšeme, že tohle to není dobrý, do toho vstupovat, takže oni si to načtou, podívají se a sdílejí ty naše názory nebo ten náš trend, který chceme, takže to je výhoda toho XPS a že na ně tlačíme malinko víc, než možná jsme tlačili na podzim, ale to jsme v podstatě poznávali ty kluky a museli jsme vyselektovat kluky pro první a pro druhou ligu. A museli jsme dát všem šanci. Ono není dobrý, když už si necháte ty kluky na listině a říct, ale ty to píska nebudeš, protože někdo říkal. My jsme si je chtěli vyzkoušet a postupně jsme si je zkoušeli a to jaro jsme to měli rozdělení. A měl bys představu ještě méně do toho vstupovat? Nebo už je to tak, jako, že jsi akorát? Teď jsme byli spokojení. V jarní části sezóny, když bude ještě méně, tak je to úplně super, ale ono se to říká. Jo. To si přejou všichni a myslím, že všichni soutěži v Evropě by chtěli, aby VAR úplně minimálně, ale ani když se podíváme na Premier League, tak občas taky vstoupí a diví se ty všichni fanoušci. Ty si v rámci toho, že jste zaškolovali na VAR vlastně a vůbec na novinky v pravidlech, objíždíš kluby. Říká, to se dělá kolikrát, jednou za rok nebo každý půl rok? Ale my jsme to udělali dvakrát a my jsme to udělali nejenom kvůli pravidlům. My jsme ty pravidla spíš opustili, ale připravili jsme si na každý klub z té podzimní části sezóny jejich situace, které byly v jejich prospěch, v neprospěch, a co bylo dobře a co bylo špatně. Takže jsme tam přijeli. V podstatě to bylo tak, že nám říkali ty hráči, mysleli, že to budou pravidla, ale pán přijde 20 minut a jdeme a tak. Já říkám, OK, a my máme připravené něco jiného, uvidíte. A vždycky to bylo minimálně hodinka a půl sezení a bylo to nepříjemné jak pro nás, tak pro ně, ale zase to bylo dobré, že jsme si spoustu věcí vyměnili, ty názory. Jo. Byl jsi v Jablonci? Byl jsem taky v Jablonci. Probírali jste VAR? Taky jsme probírali. Interně si to nechám pro sebe, jo, já to chápu, tam proběhlo. Ale je to dobrý. Dokázali jste se tam posypat i popel na hlavu a říct, ale tady jsme třeba měli to jako rozhodčí reagovat jinak? Jo, my jsme tam řekli, třeba jsme pustili situaci, která byla řešena špatně v neprospěch toho klubu, u kterého jsme byli, a se to nějaký hráč nebo byl tam i realizační tým, trenér, asistent trenér, zeptal, ale tohle to je blbě, no, a my jsme řekli, ano, tady rozhodčí udělal chybu. No a tím to končí, jo, protože jako jinak nás to každá chyba mrzí samozřejmě. Mrzela nás, ale chyby dělají hráči, trenéři i rozhodčí a to tak bude. Měl jsi z toho přínosný pocit? Já úplně, no. Já si myslím, že i ty kluby, nemůžu mluvit za ně, to ocenili, ale pro nás to bylo dobrý, že i ten jejich pohled na danou věc jsme si z toho něco vzali. A budete v tom pokračovat? Budeme v tom pokračovat už ne třeba dvakrát do roka, ale stačí jednou. Jezdil jste ty a jezdil ještě Libor Kovařík, předpokládám. Z Libora Kovaříka jsi udělal takovou pravou ruku, nebo jaká jeho funkce vlastně? Tak on je místopředseda té komise rozhodčí, tak vždycky musíte mít někoho, když vy nemůžete, nebo jste nadovolený, nebo jste nemocen, tak to někdo musí řídit. Jo? Takže Libora mám jako místopředsedu, nicméně my jsme jako tým, takže tam ještě Vašek Hartmann je tam Tonda Kordula a teďka tam přibyl Honza Stejskal, což je výborný týmový hráč, takže dobrý. Pohled brankáře. To je pro nás důležité. Jak máme souboj, pokud to mi území golman útočník, tak se ptám Honzy. Jako no. Já si ještě chtěl se zeptat na jednu věc, která mě osobně docela zajímá, protože mým druhým sportem je vlastně rugby. A mě vždycky na rugby fascinovala ta otevřenost tohohle sportu. Ty jsi vlastně zažil tu éru jako rozhodčí, kdy se hodně diskutovalo o tom, jestli rozhodčí by měli mít port, který bude slyšet, který třeba bude mít televizní technika a tak dále. Teď už se o tom tolik nemluví, protože to UEFA prostě zazdila. Řekni mi ty sám osobně, dovedeš si to představit? Já jsem ho měl, Slavia, Mladá Boleslav, nebylo to online, ale potom se z toho udělalo to video. Mně by to osobně nevadilo, jo, ale my se musíme řídit UEFA, pokud to není to nikde v Evropě ani ve světě, takže to musíme respektovat. Ale myslím si, že budoucnost ukáže, že to taky bude ve fotbale, jako jsme si nedovolili představit, že bude ve fotbale video. To se zeptat někoho před 15 lety, jestli bude, tak říkal, že ne. A dneska ho máme, takže
ten trend prostě je nějaký a věřím tomu, že to bude i ve fotbale. Já si totiž neumím představit, že by s tím videem nebo s tím odposlechem toho rozhodčího, nebo jak to nazvat, že by v tu chvíli probíhala ta komunikace, kterou třeba ty jsi měl, já nevím, s Tomášem Řepkou a s takovýmhle hráčema, kteří jsou hodně emotivní, dneska jsou jiní kluci, kteří zase startují na ty rozhodčí. Viděli jsme to konec konců ve finále poháru, kdy mladí Spartani vystartovali na rozhodčího. Nedovedu si představit, že tohle nastalo. Myslíš si taky, že by to jako pomohlo? Tak ono by to asi pomohlo, ale ono je to posun vůbec tím fotbalem. Jo? Ono to bude víc do toho profesionalismu, protože ten fotbal, ty hráči se budou starat víc o to, co hrajou, a méně se starat o rozhodčího. A já si myslím, že i ten trend teďka je, jo? Že my budeme chtít od nové sezony se zaměřit na nesportovní chování, jak laviček, tak hráčů na hrací ploše, a řekneme to dopředu médiím, řekneme to dopředu klubům a budeme se snažit více na to zaměřovat, aby jsme ten produkt, jako ten fotbal, jako by zviditelnili, byl by hezčí, než aby se tam byly nějaký hádky. No. Takže trestání, předpokládám, nějakých nadávek a takovéhle věci? Verbální anebo neverbální komunikace, tak bychom chtěli se na to zaměřit. No. Neříkám hned trestat, ale aby byla aspoň domluva, aby byla reakce od toho rozhodčího, a to jsme probírali s trenérama. Další věc je video, které vlastně za tvojí éry nikdo na stadionu, pokud tehdy neexistovaly mobily nebo v takové frekvenci, že by z toho na mobilu rovnou koukal na ten zápas. Ale dneska mi přijde, že rozhodčí na hřišti je vlastně jediný chudák, který neví, co se vlastně odehrálo v té situaci. Protože na lavičce už mají iPad, na kterým se na tu situaci koukají. Na stadionu sice se to nesmí pouštět na kostce, ale nebo na velkoplošné obrazovce, ale na řadě tribun je prostě namontovaná třeba v čestní loži nebo ve VIPce už mají v přesadce před sebou namontovanou obrazovku. Fanoušci mají mobily, takže všichni vědí, co se stalo, a ten rozhodčí jako jediný chudák vlastně čeká na to, co mu řekne někdo po varu. Bereš to furt tak, že není možný to ukázat na té obrazovce? Nemyslím, že samozřejmě UEFA to zakazuje, to je jasný, ale z tvýho pohledu myslíš si furt, že to je, není to už kontraproduktivní, tohle to zatajovat? Takhle, ono to zatajovaný není, protože to všichni ví. No právě, akorát to oficiálně to na té, oficiálně nevíš to ty jako rozhodčí, kdybys pískal, ale neví to oficiálně, se to na té obrazovce prostě pustit nesmí, ta kontroverzní situace. Tak ono to je z toho důvodu, že by mohly vzniknout nějaký násilný projevy toho obecenstva. Jo. Ono, ale oni si to pustí stejně na tom mobilu a vědí to. Třeba si to pustí, nebo půlka si to pustí, tak kdyby to viděli celý, tak to ještě zbudí ty emoce a mohlo by to být problém. Já věřím, že ty rozhodčí, který v poločase jdou do kabiny, že oni už to vidí taky. Jdou z kabiny. Radku, já ti děkuji za rozhovor. Přeju, ať ta příští sezona je ještě lepší než ta uplynulá, ať už jde o počet intervencí VARu, počet faulů a hlavně počet utkání, který skončí v neděli a už se v pondělí neřeší. Díky moc. Naším hostem byl Radek Příhoda.